Vítejte u webináře Národního pedagogického institutu České republiky, konkrétně projektu SIPO. Dneska se budeme věnovat chemii, konkrétně chemickým pokusům. Webinář má velmi hezký název, totiž chemický děj efektně a efektivně. Dnešní webinář projektu SIPO vysíláme hned ze dvou odborných pracovišť, konkrétně ze Západu České univerzity v Plzni a také ze Střední průmyslové školy v Otrokovicích. A nejprve vítám Vladimíra Sirotka právě z Plzeňské Západu České univerzity. Dobrý den, dobrý podvečer. Dobrý den. Vy působíte na fakultě pedagogické na katedře chemie a vyučujete didaktiku anorganické a obecné chemie. A společně s projektem SIPO jste předtočili autorské videosekvence, které předpokládám budou po webináři k dispozici učitelům. Určitě, právě proto jsme se snažili video připravit, aby bylo návodem, jak praxi používat. A přímo v přímém přenosu online vyzkoušíme experimenty dnes s Vlastimilem Schneiderem. Ten se hlásí ze Střední průmyslové školy v Otrokovicích. Dobrý den. Dobrý den, zdravím všechny. Já o vaší škole vím, že s projektem SIPO spolupracujete, a to prostřednictvím pana ředitele, který se účastní odborného metodického kabinetu přírodovědné vzdělávání. Vy konkrétně učíte anorganickou chemii a také mohu prozradit, že vaše škola spolu organizuje velmi populární soutěž Mladý chemik. Je to tak? Je to tak, jsme jednou z 11 spolupořádajících středních škol této soutěže určené pro deváťáky ze základních škol. Výborně. Dneska si prostřednictvím již zmíněných videosekvencí a právě díky vaší práci v laboratoři ukážeme 6 experimentů, 6 chemických pokusů. Zeptám se nejprve Vladimíra Sirotka, který z nich je podle vás, řekněme, nejvíce efektivní a atraktivní a který zaujme studenty. Já tuším trošku odpověď. Dobrý den, ano, snažili jsme se vybrat právě ty efektní, ty atraktivní pokusy, které jsou nějakým způsobem zajímavé a mohou žákům přiblížit. Takže z mého pohledu se jedná o všechny. A přeci jenom vás ještě trošku potrápím, který je vašemu srdci a vašim rukám nejbližší. Co se týká toho, že to mají být efektní pokusy, tedy s nějakým zajímavým průběhem a doprovázené zvukovými efekty, tak je to ta létající plechovka. Už se těšíme. A určitě potřebujeme nějaký čas na přípravu, ať už pro létající plechovku nebo pro ty ostatní pokusy. A Vlastimile Schneidere, kolik toho času, tak to tak asi průměrně je? Jak dlouho jste věnovali ostatně vy? A jaký prostor jste potřebovali pro přípravu? Tak je to různé, pokus od pokusu. Takový nejjednodušší možná na přípravu je pokus hoření hořčíku, kde v podstatě stačí připravit lihový kahán, hořčíkovou pásku a kleště, ale zase třeba náročné na přípravu jsou velmi pokusy právě ta létající plechovka, protože si musíte připravit tu plechovku, udělat si tam potřebné otvory. A náročný je taky pokus poslední zlatý déšť, což je srážecí reakce dusičnanu olovnatého s jodidem draselným. Tam je to zase náročné časově a taky musí se tam navážit chemikálie, připravit roztoky a zahřát varu. Já přeju, aby všechno šlo od ruky, bez problémů, aby se dařilo, a to nejen dnes online díky projektu SIPO, ale především v lavicích, ať už na Západu České univerzitě nebo u vás na Střední průmyslové škole v Otrokovicích. Za Národní pedagogický institut České republiky i projekt SIPO děkuju, že jste si udělali čas teď aktuálně při vysílání a také během náročnějších příprav. Ještě jednou díky, krásný podvečer a předávám slovo, prosím o nasdílení prezentace. Děkuju. Co se týká dnešního webináře, tak vážené kolegyně, vážení kolegové,
Ještě jednou mi dovolte tedy vás pozdravit na dnešním webináři. Mé jméno, jak jste slyšeli, je Vladimír Sirotek a působím na katedře chemie Fakulty pedagogické Západočeské univerzity v Plzni. Takovýto webinář vlastně dělám dnes poprvé, takže mám premiéru, tak doufám, že se to vše povede, protože jinak jsem zvyklý spíš na přímý kontakt a na lektorování tedy prezenčně. To gro toho mého dnešního povídání bude tedy směřovat na to základní školství s tím, že samozřejmě to můžou využít i, nebo můžete využít i ve své praxi učitelé na střední škole nebo na víceletých gymnáziích. Takže nyní mi dovolte vás seznámit tedy podrobněji s obsahem našeho webináře. Ve webináři se zaměříme na takové tři základní části. První části bude tedy teoretický úvod, něco si řekneme obecně o chemických reakcích a o chemických rovnicích, což je vlastně základní složkou nebo základním tématem chemického děje. A to bude zhruba tak půl hodinky až 40 minut. A následovat budou tedy modelové reakce, neboli tedy konkrétní příklady s možností zařazení do výuky praktické ukázky vybraných chemických experimentů, které představují ty jednotlivé typy chemických reakcí. Máme připraven i pracovní list, který tedy se spolu pokusíme vyplnit na základě od pozorovaných pokusů, experimentů a na závěr bude určitě čas i se tedy případně zhodnotit, případně si tedy říct, jaké jsou časté chyby nebo nedostatky při řešení chemických rovnic a říci, jak tedy tuto situaci případně zlepšit. Takže začneme tou teorií. Ještě než začneme těch základních pojmů, které jsem si připravil, jinak samozřejmě k dispozici budete mít jak tu prezentaci, tak potom ten pracovní list, který jsme připravili. Chemický děj obecně je tedy jedním z klíčových tematických celků ve výuce chemie a prolíná se vlastně všemi, dá se říci, kapitolami, se kterými se setkáváme. Základem chemického děje jsou vlastně chemické reakce a chemické rovnice. Chemické rovnice jsou základním prostředkem právě dorozumění v chemii, protože vyjadřují vlastně ten zápis chemické reakce a pomocí vzorců a značek nám vlastně charakterizují průběh toho chemického děje. To řešení obecně chemických rovnic určitě mi dáte za pravdu, se řadí právě mezi obtížné učivo, s čím se setkáváme i my tady na vysoké škole na počátku studia u budoucích učitelů chemie, kdy začínají vlastně v tom svém studijním plánu předmětem chemických výpočtů a obecnou chemii a tady narážíme na některá úskalí právě jak se základní, tak se střední školy. Co se týká vůbec vlastně sestavení chemické rovnice, protože je potřeba určitých formálních znalostí a dovedností, že jo, a mnoho dalších vědomostí o vlastnostech, látek a podmínek.
není určitě vhodné se učit něco na paměť jako telefonní seznam, ale je potřeba znát tedy ten základní algoritmus a podle toho tedy chemické rovnice sestavovat a řešit. Co se týká dalšího, co je důležité podle mého názoru při této problematice chemického děje, je spojit teoretickou část s praktickou částí. To znamená, protože chemický děj neboli chemickou reakci můžeme demonstrovat a určitě k lepšímu zapamatování vede to, pokud žáci nebo studenti tu chemickou reakci vidí naživo, tak se jim připomene a mohou potom ji i lépe vysvětlit, případně popsat. A analogicky podle ní řešit třeba i další příklady. Takže když se podíváme na základní vlastně pojmy, se kterými se setkáváme, ten chemický děj nebo tu chemickou reakci se opravdu, nebo jsme propagátory tady u nás na katedře chemie, toho zařazovat co nejvíc experimentů do výuky chemie. Nejenom tedy v dnešním přetechnizovaném světě se dají stáhnout, že různá videa, různé schémata, obrázky, ale určitě ten živý experiment, když proběhne ve třídě, ve škole, tak nad něj není a dá se z toho velmi dobře, nebo s ním velmi dobře pracovat. Co se týká tedy těch základních pojmů, ke kterým se nyní na začátek dostaneme, tak je potřeba rozlišovat určitě dva pojmy. A to je chemická reakce a chemická rovnice. Rozdíl je pro někoho vlastně jasný, i když u studentů, některých studentů a žáků dochází k jejich záměnám. Takže pod pojmem chemická reakce nebo tedy chemický děj je vlastně takový děj, při kterém se původní látka přemění na látku jinou. Těch definicí tady máte uvedenou samozřejmě více, není jenom jedna. Podle úrovně znalostí, podle typu škol si můžete vybrat. Důležité je tam vlastně potom říci, jakým způsobem se mění ta původní látka na jinou, že se musí původní vazby mezi atomy v původních látek zanikají a vytvářejí se tedy vazby nové, které dochází tedy ke změně chemické podstaty nebo struktury výchozích látek, což je důležité. Jednoduše lze říct, že to je přeměna reaktantů na produkty. Reaktanty tedy nazýváme látky, které se vstupují do reakce, někdy se nazývá v učebnicích pro základní školu výchozí látky a produkty. Já bych se nebál toho používat ten pojem reaktanty, protože i reaktanty, i produkty jsou vlastně pojmy, dá se říct, dneska už běžně používané a pokud s nimi hned začneme od začátku, tak to potom nedělá problém. Levá, pravá strana jsme tedy u chemických rovnic. Takže rozdíl mezi rovnicí a reakcí je to, že chemická rovnice je zápis chemické reakce pomocí tedy chemických vzorců, případně značek. Ten zápis chemické reakce tedy nějak charakterizuje reaktanty a produkty, vyjadřuje jejich vzájemné poměry. To znamená, ta chemická rovnice vyjadřuje jednak kvalitativní hledisko a potom i kvantitativní. To znamená, ta kvalita je právě, že se mění jedna látka v druhou nebo několik látek. A to kvantitativní je, že z té chemické rovnice, což je taky důležité potom pro praxi, umíme vyjádřit i poměry látkových množství všech reagujících látek.
zápis chemické reakce, tedy chemickou můžeme provést jednou chemickou rovnicí nebo soustavou chemických rovnic, dvou i více, a případně, pokud je to složitější chemický děj, tak nám postačuje pouze reakční schéma, které tedy pouze přibližně vyjadřuje celkový průběh těch probíhajících reakcí. Jaké jsou podmínky správného zápisu? Musíme zachovat dvě základní podmínky, a to zachování druhu atomu na levé i pravé straně, že jsme u skupiny rovnic, a zachování tedy počtu atomů určitého druhu na levé a pravé straně. To jsou věci, které vy určitě samozřejmě víte, ale dělá nám to někdy problémy tedy se studenty a u žáků. Všechny ty podmínky, nebo ty dvě podmínky, které jsem zmiňoval, plynou se zákona zachování hmotnosti, který musí právě zápis chemické reakce splňovat. K tomu, aby tyhle ty podmínky byly zachované, to znamená, bylo dodrženo i kvantitativní hledisko, tak nám slouží stechiometrické koeficienty. My říkáme, že řešíme chemickou rovnici nebo vyčíslujeme chemickou rovnici malými celými čísly před vzorci nebo před značkami. Obecně to tady máte, tady jsou ty podmínky potom konkrétně u reakce vodíku s kyslíkem, jak ověříme dvakrát dva atomy vodíku na levé straně, dvakrát dva ve vodě na pravé straně, dva atomy v molekule dvouatomové na levé straně kyslíku, dva vpravo u vody, je to celkem jasné. Jaké způsoby zápisu existují? Je jich rovněž několik a záleží, k jakému účelu tedy tu chemickou rovnici využíváme. Pokud běžně používáme při výuce a zápisu chemického děje, tak používáme takzvaný stechiometrický zápis, který právě vyjadřuje ty poměry látkového množství mezi reaktanty a produkty a odpovídá to stechiometrii. Příklad jakékoliv, kde máme vlastně ty stechiometrické koeficienty, vyčíslené jsou splněné podmínky, ty dvě uvedené podmínky, které jsem zmiňoval před chvílí. Pokud potřebujeme ještě upřesnit skupinský stav dané látky, tak využíváme stavový zápis, kde uvádíme do závorky za vzorec tedy příslušné zkratky, symboly. S je solid, pevná látka, L liquid, kapalná látka, G gas, plyn. A případně pokud pracujeme v roztoku, tak je to vodní roztok AQ, aqua. Tady je to jenom důležité zmínit, že je to podstatné, abychom věděli, jestli tedy ten chlorid železitý v tomto případě je roztok, nikoliv pevná látka. Zrovna tak HCl tedy potom nepřečteme jako chlorovodík, to je, kdyby tam bylo G, ale AQ znamená zase roztok, takže je to vlastně roztok kyseliny chlorovodíkové. A sulfid železitý, pevná látka jako sraženina, a sulfan H2S tedy jako plynná látka. No a třetí velmi využívaný zápis je jontový zápis, který se potom vyjadřuje nebo využívá až asi trošku později, ne na základní škole, ale ty základní jednoduché zápisy třeba při srážecích reakcích je možné i trénovat tedy na základní škole. A tady je důležité si uvědomit to, že některé reaktanty či produkty se vyskytují ve formě jontů, nikoliv jako molekuly, a ty právě píšeme v jontovém zápisu rovnice jako tedy jonty. No a pak se využívá zkrácený jontový zápis, kde je důležité pouze psát reagující látky,
A v té jonové formě se vyskytují i tedy nedisociované molekuly. To znamená, kromě jontů tam mohou být i molekuly nedisociované. Jako příklad tady máte tu reakci železitých jontů se sulfidem nebo s hydrogensulfidem za vzniku nerozpustné sraženiny sulfidu železitého a vodíkových jontů. Vidíte, že na rozdíl od toho předcházejícího zápisu, ať už stechiometrického nebo stavového, zde vůbec nefigurují chloridové jonty, které se vyskytují totiž v roztoku jak u reaktantů, tak potom v roztoku produktu a tím pádem de facto oni vůbec nereagovali. Byli tam na začátku i na konci, takže je do chemické reakce vlastně nemusíme vůbec, nebo neměli by se a uvádět, neuvádějí se. Důležité je pro nás, když hovoříme o chemickém ději nebo chemických reakcích, třídění chemických reakcí. Třídit chemické reakce můžeme podle různých hledisek. Tím základním asi i na základní škole se nejčastěji využívá to třídění podle reakčního mechanismu, kdy můžeme tedy chemické reakce obecně rozdělit, jak tady máte uvedené, na čtyři základní typy, skladné reakce, rozkladné reakce, substituční reakce a konverze. Když se podíváme, tady máte i některé příklady, mám tady právě označené žlutě typy těch reakcí, které si potom, nebo které potom uvidíte, jak v přetočených videích, tak potom doufám, že to bude i naživo u kolegy Schneidera a k tomu se tedy ještě dostaneme, takže ty komentovat blíže nebudu a mohou to být ale i další typy reakce, jako tady máme adice na dvojnou vazbu, třeba adice bromu na eten nebo na polymeraci etylenu na polyetylen. Tedy vždycky skladné reakce dvou či více jednodušších látek vzniká jedna složitější. Rozkladné reakce je vlastně opak skladné reakce, rozklad, analýza nebo eliminace, kdy tady máme většinou, tedy se jedná o tepelné rozklady, někdy ty reakce mohou probíhat i katalyzátorem, tedy katalytický účinek, což tam zase budeme potom si ukážeme v další části rozklad peroxidu vodíku katalyticky. Zajímavé určitě jsou i tepelné rozklady kyslíkatých solí, kdy vlastně uniká kyslík, který potom je zase důležitý pro některé další reakce, ale tyhle ty tepelné rozklady, pro tyto tepelné rozklady některé je potřeba vyšších teplot, pro některé samozřejmě nižších teplot. Je tu i uvedená zajímavý rozklad dichromanu amonného, známý jako chemická sopka. Opak adice, eliminace, tedy zase rozklad dibromu, etanu na eten a bromu. Substituční reakce, nebo taky se někdy uvádí vytěsňovací reakce, jsou tedy reakce, kdy jedna skupina atomu nebo atom nahrazuje v určité látce její část a nejčastější reakce tohoto typu jsou reakce kovů s neoxidujícími kyselinami.
A posledním typem jsou konverzní reakce, neboli taky podvojná přeměna konverze. Zase můžeme sem zařadit několik typů reakcí, jako je neutralizace, esterifikace, hydrolýza, další typy reakce zmídelnění, tady máme ještě z organické chemie a jako poslední poměrně častou skupinou, velkou skupinou tohoto typu reakcí jsou srážecí reakce, kdy vzniká vlastně méně rozpustná sloučenina ze dvou většinou rozpustných látek. Další hledisko, to už veneme opravdu jenom rychle, je podle počtu fází. Rozlišujeme tedy, můžeme hovořit o reakcích homogenních, ty probíhají v jedné fázi, heterogenních na styku alespoň dvou fází. Podle toho, jaká částice se reakce účastní, rozlišujeme reakce molekulové, co jsou běžné reakce mezi molekulami, iontové, o kterých jsme před chvílí hovořili, což je většina právě reakcí anorganických látek ve vodních roztocích. A zase v organické chemii probíhají velice často tedy reakce radikálové, kdy radikál je velmi reaktivní částice s nepárovým elektronem. Podle charakteru přinášené částice ještě můžeme potom rozlišovat redoxní reakce, což jsou tedy redox, tedy oxidačně redukční, taky se jim někdy říká, kde přinášené částice jsou elektrony acidobazické, což jsou protolytické reakce, přinášenou částicí jsou protony, a koordinační reakce, kde přinášenou částicí jsou tedy atomové skupiny nebo atomy. Zda reakce probíhá v soustavě sama nebo ne, tak mohou být izolované reakce, což je úplně ideální, pouze jedna reakce v přímém směru, a pak současné reakce nebo simultánní, kdy probíhá více reakcí. To mohou být zase zvratné, následné nebo bočné podle toho, jakým způsobem probíhají. Takže to byly vlastně základní pojmy třídění jednotlivých typů reakcí, se kterými se setkáváme. No a pak z hlediska toho kvantitativního zápisu a kvalitativního zápisu je důležité tedy tu chemickou rovnici správně vyřešit, vyčíslovat takzvaně. To znamená, při vyčíslování musíme dodržet určitá pravidla nebo určité postupné kroky, které nám to tedy usnadní. Odlišné postupy jsou při řešení chemických rovnic beze změny oxidačního čísla a se změnou oxidačního čísla. Je tedy důležité určit, zda se jedná o redoxní reakci, to znamená, zda dochází ke změně oxidačního čísla, a nebo nikoliv. Pokud bychom měli chemickou reakci, kde tedy nedochází ke změně oxidačního čísla, tak to jsou typické příklady acidobazických reakcí. Tady máme příklad té neutralizace nebo příklady srážecích reakcí, hydrolýza a některé tepelné rozklady. Nejsou to určitě všechny. Některé tepelné rozklady, zejména kde vzniká kyslík, jsou redoxní, zatímco některé tedy nejsou. No a komplexotvorné nebo koordinační vznikají tedy u komplexních sloučenin. Zase jsou to většinou tedy srážecí reakce. To vyčíslování je celkem jednoduché, protože se postupuje od většího počtu atomů na jedné straně a postupně se přechází z jedné strany na druhou, takže celkem jednoduché. U redoxních reakcí je potom to vyčíslování trošku složitější. Tady bych se zastavil jenom u základních pojmů. Redukce, oxidace. Jak to z názvu vlastně těch redox reakcí vyplývá. Redukce je, prosím vás, přijímání elektronů.
Někdy se setkáváme s tím, že když žáci mají charakterizovat redukci nebo definovat redukci, tak uvádějí, že to je snižování oxidačního čísla. Což je sice pravda, ale je to důsledek redukce. Není to vlastně ten princip. Princip je opravdu přijímání tedy elektronů. Je to výměna, že jo, elektronů jsme si uvedli, takže důsledkem toho, že látka přijme elektron, dojde ke snížení oxidačního čísla. Takže správná odpověď je redukce přijímání elektronů. Oxidace je uvolňování elektronů a zase důsledkem toho dochází ke zvyšování oxidačního čísla. A tady je potřeba zase zdůraznit to, že redukce jedné látky nemůže proběhnout samovolně, ale vždycky současně za oxidaci jiné látky. No a musí nastat tedy rovnost vyměňovaných elektronů, což je nutná podmínka při redoxních dějích. Záleží, zda používáme oxidační nebo redukční činidla. Tady se to taky často plete, co je oxidační činidlo, co je redukční činidlo. Máme to tu uvedeno, tedy látka, která se používá na oxidaci jiné látky, je oxidační činidlo, sama se při tom reduku a obráceně. To řešení nebo vyčíslování redoxních rovnic taky má tedy určitá pravidla, je trošku složitější, musíme tam tedy částečně zohlednit ty zda se látka redukuje nebo oxiduje, uvést jí a kolik tedy elektronů vyměňuje. Důležitý je právě zápis k těm jednotlivým atomům, dá se říct, protože někdy je výhodnější to psát k molekulám, to znamená, je nutné uvažovat celkový vždycky počet elektronů na redukci dané látky. Takže pokud reaguje plynný chlor, tak je to dvouatomová molekula, nikoliv tedy pouze atomární chlor a podobně. U peroxidu zase reaguje peroxidická skupina celá, tedy skupina O2 s oxidačním číslem minus 2, nikoliv jenom ten, i když matematicky to vychází na jeden atom kyslíku oxidační číslo minus 1. Takže určitě byste dali dohromady, nebo ten postup klasický, jak vyřešit chemickou rovnici třeba spalování amoniaku na vzduchu v kyslíku, na oxidu snad a vodu. Důležité si uvědomit právě, co se oxiduje, co se redukuje, oxidační číslo správně určit u dusíku v amoniaku, že není 3, ale minus 3 a tak dále, u toho kyslíku zachovat ten plynný kyslík, tu molekulu, a potom v poměru tedy 4:5 doplníme a vyčíslíme. Zbylé tedy vodík se potom zkontroluje podle toho ten nemění oxidační čísla, aby byla splněná ta podmínka. No a poslední teoretickou kapitolku, kterou vám chci ještě předtím, že se už těšíte na ty pokusy, takže nebudu to nějak prodlužovat, jsou výpočty z chemických rovnic. A tady bych se trošku teda taky zastavil, protože to je taky celkem důležitá partie učiva, i když dneska víme, že se ty výpočty nepříliš jsou taky vlastně neoblíbené, že jo, a obtížné, protože je tam matematika a zejména na základních školách, nechci říct, že na většině, ale činí to potíže potom při přestupu ze základní na střední školu a zároveň potom při přestupu střední školy na vysokou školu. Ne všude a do té míry, kterou by měli asi znát, se s tím tedy žáci a studenti setkávají. Dneska jsou i tendence tedy to omezovat nebo výpočty vypouštět. Já jsem tedy zastáncem toho, že by
ty základní výpočty i na té základní škole z Rovnice měly zůstat, protože k čemu to budeme potřebovat, že to jsou ty otázky, které se neustále od žáků, když se mají něco naučit. A tady je zase ten algoritmus, který by měli znát, tak je potřeba se naučit, bez toho ten příklad nespočítají. A je důležité tedy vědět nebo znát, jaké množství právě při chemických dějích vznikne produktů, jo, přibližovat to spíš k těm praktickým typovým reakcím a na nich ukázat, co se může stát, když vznikne velké množství produktů nebo v jakém poměru ty produkty a reaktanty vznikají. Takže tady je ten základ vlastně poměru látkového množství, to znamená poměru látkového množství můžeme spočítat jakoukoliv veličinu v přidané reakci. A ty poměry látkového množství odpovídají vlastně poměrům stechiometrických koeficientů správně vyčíslené rovnice. Týká se tedy i příprav různých tedy látek v laboratoři a podobně. Takže tady v ty základní, tak základem je určitě výpočet látkového množství. Je to nejjednodušší, protože to přímo udává ten poměr těch stechiometrických koeficientů. Když znám jedno látkové množství, jedné látky, ať už produktu nebo reaktantu, tak mám vlastně de facto hotovo a jenom v poměru převádím. Ale je to nešikovné proto, protože v praxi zase přes látkové množství neodměřujeme, že jo, my když chceme připravit nějakou látku na chemickou reakci, tak si ji buď odvažujeme, to znamená zjišťujeme hmotnost, anebo odměřujeme, pokud je to kapalina nebo plyn, to znamená zjišťujeme objem. Takže tyhle ty výpočet hmotnosti reaktantů nebo produktů určitě je stěžejní a u plynných látek nebo kapalných potom objem reaktantů, protože je daleko snazší odměřovat objem, než navažovat potom plyny a kapaliny. No a na střední škole nebo v celých gymnáziích potom je možné už počítat i s dalšími veličinami, jako je složení toho roztoku, že když jsme v roztoku, koncentrace, hmotnostní zlomek nebo hustotu a přepočítávat, pokud nemám čisté látky, tak na ty jednotlivé složky. Tady je nějaký obecný postup řešení, což znamená vlastně konkrétně, asi když se podíváme, tak existují tři základní typy způsobů výpočtu. Obecný nebo odborně se to jmenuje algebraicko-analytický způsob nebo algebraicko-syntetický, anebo tedy využíváme logickou úvahu pomocí tedy přímé úměrnosti reagujících látek. Ten třetí postup pomocí té logické úvahy je vlastně nejjednodušší a nejlépe pochopitelnější a doporučoval bych ho právě využívat na základní škole a potom teprve, když zvládnou tento pomocí těch úměr, tak přejít na ty zbývající algebraické, kde se využívají tedy definičních vztahů a případně potom z těch definičních vztahů odvodíme nějaký vztah obecný, do kterého už je zase jednoduché dosadit. Takže příklad, my budeme i v pracovním listu dneska řešit nějaké ty příklady těch látek, které se tady budeme ukazovat jako v těch experimentech, které uvidíte, takže jsou tu asi takovej ten základ, co se počítá vždycky, je právě reakce třeba zinku s kyselinou chlorovodíkovou. Tady máte vlastně i naznačeno, co je potřeba sestavit, vyčíslit rovnici, vypsat známé hodnoty. Je to vlastně slovní úloha, a víte, že největší problém asi dělá ta matematizace té slovní úlohy, to znamená vybrat z toho, co známe, co
a co chceme spočítat. Vytvořit ty dvě dvojice, které tedy potom na základě jich určujeme buď tu úměru přímou, když používáme úvahu přes hmotnosti a molární hmotnosti, a nebo tedy přes poměr látkového množství, můžeme ještě spočítat látkové množství a potom z poměru látkového množství spočítáme příslušnou hmotnost zase přes molární hmotnost. Takže není to tady přes úměru, ale přes poměr látkového množství, což je zase celkem logické a známé. No a nejsložitější, který se i v těch učebnicích objevuje, že jo, a někdy se využívá jako, ale žáci spíš si myslím, že neví, co tak dosazují, tady změní B za A a je to poměrně špatně. Tohle to už by měli řešit jenom opravdu studenti, žáci, kteří se dobře orientují a jsou vlastně na určité úrovni. Na střední škole nebo na těch víceletých gymnázií můžeme potom ty příklady rozšířit, jak jsem uváděl, přes, když se počítá objem plynu za standardních podmínek, přes molární objem, hmotnosti roztoku, přes tedy hmotnostní zlomek nebo pomocí hmotnostního zlomku a objem kapalin, tam nejde přes molární objem, ale přes hustotu. Takže pokud přepočítáváme hmotnost na objem z fyziky by měli znát, neměl by být problém i na té základní škole tady. No a látkovou koncentraci, tedy C, přepočet látkového množství a objemu. Tak, to bylo té teorii, vzal jsem to tedy poměrně rychle, ale myslím si, že to je jenom ten základ, který bychom měli znát, než se pustíme teď do toho experimentování. Některé ty průběhy chemických reakcí jsou samozřejmě tak, že slejete dvě látky a nic se neděje, ale ta reakce tam probíhá. Tak takové určitě asi ukazovat nebudeme. Budeme se snažit tedy ukázat některé, které tedy mají ten efektní průběh a je možné je tedy využít zejména velice hodně reakcí při v tematickém bloku soli, příprava solí, že jo, těch způsobů přípravy solí je velmi mnoho. A právě ty jednoduché, které jsou hodné, nebojte se je zařazovat do té výuky, jak demonstračně, případně i některé tedy v rámci laboratorních cvičení. Tak, takže teď bych si vlastně dovolil pustit video, které bude demonstrovat první pokus chemické slučování neboli syntézu hoření hořčíku. Je to velmi celkem jednoduchý pokus. Doufám, že se mi to povede nasdílet. A můžeme si ho i okomentovat. Takže, jak už jsme říkali, potřebujeme lihový kahán, kleště, hořčík nebo hořčíkovou pásku a případně stříčku vody. Hořčík jsme tady zvolili jak ve formě hoblin, a tak i hořčíkovou pásku. Ta hořčíková páska je výhodnější, protože lépe hoří, ale zase vyhoří velmi rychle. Takže děláme ten pokus tak, že vezmeme jednu žičku hoblin hořčíkových a navršíme na keramickou síťku a potom nad lihovým kahanem zapálíme, což jde jednodušší, tu hořčíkovou pásku. No.
Takže vidíte, že není k tomu celkem nic moc příprava a je to i velmi rychlý pokus. Tady to máme na zhruba 2 až 3 minuty. Můžeme to, ještě to bylo vlastně jako demonstrační, takže trošku pomalejší ta příprava. Když to budete mít všechno, tak je to během minuty hotové. Takže vidíte, že je to silně exotermická reakce, kdy tedy ta hořčíková páska potom zapálí i ty hodliny. A reakci můžeme ještě urychlit přidáním tedy vody, protože voda právě urychluje hoření hořčíku. Děti právě velice často vlastně to zaměňují s hašením vodou, takže tady je můžeme upozornit na to, že hasit vodou nemusí být vždycky to pravé. V tomto případě je důležité tedy to opatrně přikápnout vodu. Když toho tam nalijete moc, tak samozřejmě to uhasíte. Jo? Tam ta voda musí být v určitém malém množství. No a na to, aby doreagoval veškerý hořčík, tak ještě můžeme potom tu vodu tam takto dokápnout. Co se týká potom té splodiny, tak vidíme, že vlastně z kovového hořčíku vznikl bílý prášek, oxid hořečnatý, který pro někoho je to vlastně reakce s kyslíkem, pro ty zvídavější, šikovnější, tam ještě může nastat to, že reaguje hořčík i s dusíkem ze vzduchu, takže tam může ještě vzniknout nitrit hořečnatý, ale to je spíš potom na střední nebo na vyšší školu. Tak, video proběhlo a teď se ještě podíváme na pracovní list, který jsme si k tomu připravili. Tak, zapsat chemickou rovnici hoření hořčíku, doplnit vzniklé produkty, pojmenovat rovnici, vyčíslit. A pak je tam tedy i kvantitativní otázka, jakou hmotnost hořčíku teoreticky potřebujeme pro přípravu třeba 10 produktů hoření. Takže když vidí, tak lépe potom i počítají. Já to mám tady vlastně potom předpřipravené, takže vidíte, krásně doplníme hořčík s kyslíkem na oxid hořečnatý, následnou rovnici následné reakce hoření, tedy toho oxidu hořečnatého s vodou si ukážeme za chvíli, ta tam ještě nebyla, ale bude. A výpočet tedy pro hmotnost hořčíku přes zase rovnici látkové množství hořčíku a látkové množství oxidu hořečnatého je stejné z rovnice, takže jednoduše počítáme přes hmotnost a molární hmotnost. Co se týká potom případných nějakých dotazů, dostaneme se k ním potom na závěr. Ano, takže teď bych poprosil pana Schneidera, aby vlastně nám ukázal, jakým způsobem on by provedl tuto reakci. Jestli se může připojit, vyzkoušíme techniku. Tak. Případně můžete okomentovat ten pokus, jestli byl pro vás hodný, šikovný, jak se vám tedy provádá. Takže v podstatě připravil jsem si lihový kahán, který si zapálím. A já ukážu ten pokus s hořčíkovou páskou, protože hodliny jsme ve škole neměli, takže předvedu s hořčíkovou páskou
Takže zapálíme v plamenu kánu a tady na keramické sítce mám připravenou hořčíkovou pásku a teď probíhá v podstatě ta reakce slučování hořčíku s kyslíkem a na té keramické sítce mě vzniká oxid hořečnatý. Ano, tady je potřeba ještě upozornit na to, že je to silně exotermická reakce, tak aby se žáci nekoukali do plamene, protože by mohli být oslněni, zejména v předních lavicích. Že? Jo, a tady je teda tak. Hromádka toho oxidu hořečnatého. Ano, takže děkuji, takže vidíte opravdu jednoduchý pokus a my se podíváme na ten druhý, tedy, že i s tím oxidem hořečnatým můžeme dál pracovat. Teď bychom měli vidět to, co jsme tady předtočili s technickou podporou SIPA u nás v laboratoři. Zase tedy připravený oxid hořečnatý si dáme do porcelánové misky, přikápneme vodu ze střičky a abychom vlastně dokázali, že tam je vzniklý hydroxid hořečnatý, tak přikápneme indikátor, tedy fenolftalein, což je indikátor pro alkalické prostředí, tedy z toho vlastně vidíme, že hydroxid nebo oxid hořečnatý je zásadotvorný oxid a s vodou reaguje za vzniku hydroxidu fialové zbarvení. Si naleju destilovanou vodu. A přidám oxid hořečnatý z prvního pokusu, který mě vznikl na té keramické sítce. Tak promícháme. A kápneme několik kapek indikátoru fenolftalein. A můžeme vidět opravdu, že tam vznikl hydroxid, krásné fialové zabarvení fenolftaleinu v zásaditém prostředí. Ano, tady ještě můžeme zmínit, že hydroxid hořečnatý je velmi málo rozpustný, takže ale i tak to stačí na to, aby se obarvil ten roztok. Takže tady byl ten příklad toho hoření hořčíku, příklad reakce oxidu hořečnatého s vodou. Samozřejmě byste mohli použít i další typy reakcí. Velmi efektní je třeba zinek se sírou, ale je potřeba digestoř. A je to taky silně potom exotermická reakce práškový, zinek prášková síra v daném poměru, nebo známá reakce vlastně zapalování vodou, kdy vlastně tu reakci iniciujeme hliník s rozetřeným jodem za vzniku jodidu hlinitého. Jo, těch reakcí na to slučování byste si určitě mohli najít těch běžnějších více. Tady to slučování vodíku s kyslíkem uvidíme za chvíli při tom pokusu létající plechovka. Teďkon si ukážeme de facto ten katalytický rozklad peroxidu vodíku. Tak, zase k tomu potřebujeme, tady máme Erlenmeyerovu baňku, máme
30% peroxid vodíku, už odměřený 10 ml nasycený roztok jodidu draselného a saponát. Do nějakého akvária skleněné vany, nebo může být i plastová vana, dáme erlenmeyerovu vaňku s úzkým tedy hrdlem. Do ní naplníme peroxid vodíku. Je to zkoušeno jako 10 ml, já jsem použil, a přidáme stejné množství toho nasyceného roztoku jodidu draselného. Takže vidíte, opět se rozjela bouřlivá reakce, kde zpomaleně, máme to i tedy zachyceno zpomaleně, vzniká bohatá pěna, kterou napěnil vznikající kyslík. A je to zase poměrně rychlá a bezpečná reakce, při které vlastně vzniká tedy kyslík a voda. Já si předvedu ten pokus ještě naživo, který jste viděli teďka na videu. Já jsem si připravil k tomu také malé akvárko a ten pokus nebudu dělat v Erlenmeyerově baňce, ale budu ho dělat v odměrném válci. Takže do odměrného válce si naplním peroxid vodíku asi kolem 30 ml. Tak přidáme saponát, čili obyčejný jar. A jak už bylo řečeno, katalyzátorem je jodid draselný, takže přibližně těch 10 až 20 ml jodidu draselného a vypadá to asi takto. No, jestli pak nám bude akvárium stačit. Ale jo, zdá se, že jo, že se nám to tam vejde, ale je to teda opravdu bohatá pěna. A zase pozor, je to silně exotermická reakce, čili tady se nám uvolňuje teplo. Pan kolega inovoval trošku. Vlastně nebyl to úplně totožný pokus, on použil válec, samozřejmě plastovou větší vanu, to všechno můžete přizpůsobit podle vašich podmínek. Takže zase úkolem zapište chemickou rovnici rozkladu peroxidu vodíku a vyčíslete ji, takže jednoduše zapíšeme peroxid vodíku, voda, a kyslík, vyčíslíme dvojky k peroxidu a k vodě. Otázka, třeba v těch otázek si tam můžete pak vymyslet samozřejmě i více a další, jaký plyn při reakci unikal, tak tady je důležité kyslík. Právě se často chybuje, že se uvádí, že při rozkladu peroxidu vzniká vodík. A jaká látka byla tedy katalyzátorem reakce? Tak je tady jodid draselný, nasycený roztok. Známe i další katalyzátory, víte, že tu reakci můžete urychlit třeba burelem a tak dále. Těch možností je více. No a aby jsme využili i kvantitativní stránku té reakce, takže pokud máme tu reakci už správně zapsanou,
tak můžeme spočítat hmotnost a objem unikajícího plynu. Nemusíme tam mít právě konkrétně kyslíku, že jo, to chceme, aby na to přišli studenti, který se uvolní katalytickým rozkladem 20 gramů peroxidu vodíku. Takže máme dvojici peroxid vodíku kyslík, jakýmkoliv způsobem, jak jsme tam uváděli ty tři možnosti, můžeme určit. Tady právě zajímavý třeba je si uvést nejenom hmotnost kyslíku, ale i objem za standardních podmínek, kdy využíváme ten standardní molární objem. A vidíte to, protože standardní molární objem jakékoliv plynné látky jednoho molu je vždycky 22,4 přibližně, tedy decimetrů krychlových, tak tady, když máme zhruba 0,3 nebo třetinu toho molu, tak je to vlastně necelých 7 litrů, 7 decimetrů krychlových nám vyjde, zatímco v gramech je to tedy množství opět tedy zhruba třetinové z molární hmotnosti kyslíku. Tady se často chybuje právě tou molární hmotností. Nezapomenout, že se jedná tedy o molekulu kyslíku, takže molární hmotnost kyslíku je 32 gramů na mol, nikoliv 16. A výsledky jsou zde tedy uvedené. Takže se můžeme přesunout dál, to jsme měli ten chemický rozklad. Takže další příklady tepelných rozkladů, můžete zase si připravit rozklad jedlé sody, tepelný rozklad sučnanu nebo chlorečnanu za vzniku kyslíku, rozklad vápence a podobně. Ten velmi efektní, ale dneska z hlediska používání tedy chromu v oxidačním čísle 6 chromanu není úplně ideální, ale přesto bych se nebál ho tedy jako demonstračně ukázat, je rozklad dichromanu amonného, neboli tedy chemická sopka. Tak, dostáváme se k třetímu typu chemických reakcí, a to jsou substituční reakce, neboli tedy vytěsňování, kde jsme si uváděli, že takovými typickými příklady jsou reakce kovů s kyselinami. Tady jenom na úvod trošku je potřeba si připomenout, jak průběh těchto reakcí tedy vlastně ve skutečnosti probíhá. Průběh ovlivňují faktory ušlechtilost kovů, což je dané tedy hodnotou jejich redukčního potenciálu, koncentrace kyseliny, oxidační vlastnosti kyseliny a teplota. Samozřejmě ještě to může být povrch toho kovu, jestli se jedná o prášek, případně větší či menší povrch, tedy nějaké granule. Převážná většina kovů, jak víme, je neušlechtilá, tedy s potenciálem záporným menším než -0,3 V. A tato skupina kovů právě reaguje s kyselinami bez oxidačních účinků, takže vytěsňují vodík. To je právě příklad tedy chlorovodíkové kyseliny, nejčastěji používané, nebo zředěné kyseliny sírové. A zajímavé je porovnat i rychlost některých těchto reakcí, takže zkusíme si ukázat ten pokus, který to demonstruje. Takže tady máme právě 4 zkumavky označené mědí, nebo popsané tedy měď, zinek, hořčík, železo. Mám tedy granulky stejné velikosti, přibližně, samozřejmě to nejde úplně dodržet, které tedy postupně dáme do jednotlivých zkumavek. Měděné drátky, pak máme zinkovo granuly,
hořčíkovou hodlinu, kterou jsme měli v předcházejícím pokusu, a železný drátek nebo železný plíšek. Použijeme opět kyselinu chlorovodíkovou. Záleží na koncentraci, jak používal 2:1, tedy radši koncentrovanější než méně zředěnou, aby ten výsledný efekt byl znatelnější. A přibližně stejné množství nalejeme k jednotlivým kovům. A pozorujeme, jak probíhá reakce. Takže vidíme, že velmi bouřlivá reakce je u hořčíku. Tam úplně tedy dochází k velmi bouřlivé reakci a potom zinek taky velmi dobře reaguje. Co se týká mědi a železa, tam zatím tedy reakce neprobíhá. Takže další faktor, který bychom mohli vyzkoušet, je teplota. Takže zkusíme tedy zahřát skumavku s roztokem nad kahanem. Opatrně, zlehka, krouživým pohybem, vlastně, aby nám nevystříknul roztok kyseliny. Pokud se použijou zředěné kyseliny více, tak je možné i tuto reakci dělat jako skupinovou práci pro žáky. Tam je použití té kyseliny chlorovodíkové je možné. No a tady vidíme, že reakce začala probíhat při zvýšené teplotě. Železo tedy také reaguje s kyselinou chlorovodíkovou. Navíc se nám ještě zabarvuje roztok do žlutá. No a měď se nám krásně naopak vyčistila v kyselině chlorovodíkové a i při zahřívání vlastně k žádné reakci nedochází. Což je důkazem toho tedy, že ne všechny ty kovy reagují s neoxidujícími kyselinami, protože měď je právě zástupce toho ušlechtilého kovu, tedy s neoxidující kyselinou reagovat nebude. Takže ještě jednou vidíme vlastně, že hořčík úplně už zreagoval, přibližně stejné množství jako zinku, takže tam byla opravdu ta reakce nejrychlejší. A zinek reaguje, železo také a měď nikoliv. Tady můžeme si ukázat více možností, které skýtají otázky, a to je reakce těch jednotlivých, je to asi lepší, zinku s kyselinou chlorovodíkovou, mědi s kyselinou chlorovodíkovou tedy proškrtneme, nereaguje, tam je chyba, pokud děti automaticky budou psát, že tedy reakce probíhá. U železa a u hořčíku tam akorát je potřeba si uvědomit, že vzniká tedy nažloutlý roztok, což je typický důkaz, on tam vzniká nejdřív směs železnatých a železitých jontů, ale správně tedy potom ve výsledku je železitý chlorid, protože de facto ta železnatá sůl se okamžitě zoxiduje na železitou. A vždycky se tedy uvolňuje plyn vodík, takže jaký plyn unikal vodík. Pak dále můžeme ještě doplnit například tabulku z hlediska té rychlosti, to znamená, co reagovalo za studena, co reagovalo po zahřátí, a případně tedy označit rychlost reakce. Hořčík vlastně reaguje nejrychleji, následuje zinek a potom železo.
umědi to vlastně nemá cenu. No a případně ještě barvu roztoku, to znamená, jaký roztok je chloridu zinečnatého bezbarvý, chloridu hořečnatého taky bezbarvý a u chloridu železitého je tedy nažloutlý. Tak, no a potom už jsme tam měli příklad v tom teoretickém úvodu, takže nějaký obdobný můžeme mít tady, taky příklad tedy reakce zinku s kyselinou chlorovodíkovou, vypočítat objem uvolněného plynu a hmotnost vzniklé soli. Zase objem u plynu je lepší počítat objem než hmotnost u soli, tedy chloridu zinečnatého, je to hmotnost. Vidíte zase přes látkové množství, tady to látkové množství je v poměru 1:1, takže látkové množství zinku přibližně tedy stejné, ne přibližně 0,03 molů a stejné jako látkové množství vodíku a chloridu zinečnatého. Tady je to celkem jednoduché. Pro střední školu nebo pro vyšší stupeň je možné tam ještě zařadit, kolik kyseliny chlorovodíkové je potřeba a tam už by to bylo tedy s tím poměrem složitější. No a výsledná hmotnost chloridu zinečnatého se dá taky přes molární hmotnost určit. Tak já jsem si seřadil a připravil ty kovy už do zkoumavek, čili mám to seřazené v pořadí té reaktivity, čili první z nich je hořčík, takže provedu teda reakci hořčíku s kyselinou chlorovodíkovou a tady je vidět, že to opravdu reaguje velice bouřlivě a velice rychle. Ano. Tak pak jsem si připravil zkumavku, kde mám zinek. Ano. A když tam nalejeme zhruba ty 2 cm té kyseliny, tak ta reakce probíhá, ale trošku méně bouřlivě než u toho hořčíku. Tak nevím, jestli to je vidět. Je to vidět, ano. Je to vidět, ano. Tak, ve třetí zkumavce mám železo. Tak tady zatím ta reakce neprobíhá. Ano, tak to vidíme. A ve čtvrté zkumavce máme měď. Takové jemné měděné drátky, ale v podstatě vůbec nic. Také nic. Také nic, ano. A ověříme tedy, jestli pomůže vyšší teplota. Takže zkusíme to nejprve s tím železem. Tak určitě je možná vidět, jak se zabarvil ten roztok. Ano. Jo, že tam nějaká reakce proběhla. Jo, to zabarvení myslím, že je vidět velice pěkně. Ano, ano. Takže ano, iniciace při vyšší teplotě reakce probíhá. Ano. A co se týká té mědi, poslední, tak i když to zahřejeme, tak to nereaguje. Ano,
Takže tam je to také. Takže taky. To znamená, de facto potvrzujete to, co jsme byli u té mědi, akorát pozor, nenechat to břít, protože pak by mohlo dojít k tomu vyvaření té kyseliny. Tak, děkuji. A pustíme se dál. Chemické slučování je právě ta reakce, kterou jsme zmiňovali na začátku, což je pokus, který určitě znáte pod pojmem létající plechovka. Co je základem? Základem je vlastně reakce vodíku s kyslíkem v určitém poměru a k tomu potřebujeme nějakou plechovku, kde máme odvrtané víčko a ve dnu máme udělanou jemnou dírku. Potom synek a kyselinu chlorovodíkovou na přípravu vodíku. A potom tedy špejly a kahan, kde budeme iniciovat právě tu reakci hoření vodíku, reakci vodíku s kyslíkem hořící špejlí. Takže z předchozího víme, že jakmile nalejeme kyselinu fluorovodíkovou k zinku, tak začne poměrně rychlá reakce. Uklopíme plechovkou, kterou držíme opatrně ucpaný otvor ve dnu. A vidíte tady, že kolem, protože to úplně netěsní, už unikají plyny vodíku, takže když přiložíme špejly, tak to bafne a vodík hoří. A teprve jdeme zpomaleně. Při určitém poměru 2:1, že jo, po objemu vodíku a kyslíku ze rovnice, tak dojde. Tady jsme to zkoušeli, takže byla vlastně okamžitě, došlo, tam bylo tedy míň toho vodíku. A poslední pokus je, když tam to bylo, tak to bude takové nebo jenom velmi, velmi malá exploze. Takže tady vidíte, že můžeme vlastně demonstrovat i na základě té reakce. Takže já už jsem si tady připravil Erlenmeyerovu baňku, do které jsem si dal pár vlastně granulí zinku a tady mám připravenou plechovku, která v tom horním víku má takový menší otvor a dole je teda úplně vykrojená. No a na ten otvor vlastně používám kousek plastelíny. Jo, čili já si ho uzavřu kouskem plastelíny a tady do té Erlenmeyerovy baňky naleju kyselinu chlorovodíkovou a uzavřu to tou plechovkou. Ano, nemusíte držet prstem. Tak. Ano, nemusím držet prstem, protože mám tam kousek plastelíny nahoře. Tak zkusíme, jestli už nám to bude stačit. Tak ještě ne, ještě to jenom plaflo. Tady je výhodný si to dát ještě postavit na špejli, protože tam pod to může i ten vzduch. Nebo tak. Jo, tam jsem nedal tu plastelinu. Tam je dost vodí. Jo, ale tak
Tak. Ano, viděli jsme. Je to celkem pecka. Jo, je to pecka, takže je potřeba tady dodržovat trošku to bezpečnostní opatření, nebát se zase toho, ale dávat pozor na, to máte tam otevřený oheň, je tam i vodík, že jo, a dát si na stranu teda ten oheň a tu baňku s tím vodíkem. Postoupíme dál, máme vlastně před sebou poslední pokus a to je pokus na demonstraci konverzní reakce, neboli tedy podvojné záměně, případně tedy my si ukážeme reakci srážecí, reakci dvou solí. Tady v té skupině jsou právě významným případem konverzní reakce, kdy jeden produkt má nižší rozpustnost nebo je dokonce nerozpustný a vzniká tak sraženina. Což není třeba příkladem té první, kdy máte dusičnan chlorid a vlastně konverzí přemění se na dusičnan draselný a chlorid sodný. Tam záleží totiž na hodnotách rozpustnosti při různé teplotě, takže tahle ta reakce bude probíhat až za horka, ale to je jiná téma, na ní vlastně ale nic nevidíte. Pak jsou to různé tedy reakce, které se uplatňují potom v chemické analýze, kde vznikají krásně barevné sraženiny. Takže z chromany zase radši nebudeme demonstrovat vzhledem k tomu chromu, ale je to krásně červená sraženina Ag2CrO4 chroman stříbrný. My si ukážeme tu sraženinu, tedy jodidu draselného a dusičnanu olovnatého. Tahle ta reakce, když se slejou ty dva roztoky, tak vznikne žluté takové bahno při normální teplotě, nic efektního. Nebo efektní to taky může být, ale ukážeme si ještě, jak se dá tenhle ten pokus modifikovat na takzvané tedy alchymistovo zlato nebo zlatý déšť. Poslední pokus. Co potřebujeme tedy? K dispozici máme dusičnan olovnatý a jodid draselný. Odvážené množství, přibližně tedy v tom látkovém poměru, tak jak to vyjadřuje rovnice, jsem použil zhruba necelých půl gramu té látky, kterou jsem rozpouštěl ve 100 ml vody. A připraví se tedy příslušné roztoky. Ty roztoky jsou různě tedy, nebo ty pevné látky se různě rozpouští. Jodid draselný se rozpouští celkem dobře, ten dusičnan olovnatý se rozpouští hůře, takže je výhodné potom tyto roztoky zahřát. Takže máme připravený roztok jodidu draselného a připravíme roztok dusičnanu olovnatého. Zastudená. A samozřejmě bychom mohli je teď slejt a vznikla by taková žlutá sražení. Ale velice efektní je pokus, pokud tyto roztoky budete slévat za horka, to znamená ohřejeme je, zahřejeme zhruba na těch 60 stupňů. Když se mění právě rozpustnost toho vznikajícího jodidu olovnatého. Tak, já to trochu urychlím. Vidíte, jak se nám to tedy zahřívá. A teď opatrně máme horké ty nádoby, takže slejeme. Dejeme do, můžete použít dvě baňky, já jsem použil kádinku a baňku, z té kádinky se to lépe přelévá do té baňky, ale je to celkem jedno.
No a při smíchání při té teplotě nad těch 60 až 70 stupňů vidíte, že vlastně žádná sraženina nevznikne, což je právě tedy způsobeno tou rozpustností jodidu, který je teda i vyšší při této teplotě. Takže se nám i ten jodid rovnatý v tom malém množství, které já jsem tam měl, že zhruba 5,5 gramů do 100 ml vodou látek, se tedy, teď máme zhruba 200 ml roztoku. No a aby nám vypadnul z roztoku ve formě krásných jemných krystalů, tak budeme chladit. Chladíme pod tekoucí vodou, mohli bychom chladit samozřejmě i v nějakém místě s ledem, ale tady je to zase 6x zrychlený, jestli vidíte, ono se tady chvíli trvá, protože přeci jenom máte zahřátou tu tanku a trvá, než to chladne. A jak to chladne, tak vidíte, že vzniká nejdřív žlutý nádek toho roztoku a pomalu rušenou vlastně krystalizací. Tady demonstrujeme i krystalizaci, tak vznikají jemné drobné krystalky, které tedy, když to necháte ještě další dobu, tak potom takhle krásně tedy tam plavou. A pokud už uvidíte ruku a je to sklazený na teplotu místnosti, tak se demonstruje právě zlatý déšť, že jemné zlaté šupinky jodidu olovnatého se vznáštějí v tom roztoku, padají ke dnu, připomíná to tedy zlatý déšť nebo alchymistovo zlato. Ty názvy těch pokusů můžete najít, se různě tedy odlišují. Důležitá je tam ta teplota, tedy ohřátí a potom to schlazení. No a k tomu zase máme tedy možnost pracovního listu. Takže srážecí reakce zase bychom mohli použít i další možnosti. Tak jodid draselný, dusičnan olovnatý, pojmenovat produkty, jaká látka teda tvoří sraženinu, jaká látka tvoří roztok, vyčíslit. A tady je výhodné u těchto srážecích reakcí, je celkem jednoduchá ta reakce, tak bych se nebál i, aby žáci uvedli tuhletu reakci jontově. To znamená důležité jonty, které opravdu spolu reagovaly, protože jonty draselné a dusičnanové jsou v reakci na počátku i na konci, takže to, co reaguje, jsou opravdu pouze olovnaté jonty a jodidové jonty. A pak je tu zase nějaký tedy jednoduchý výpočet, spočítat teoretickou hmotnost vzniklé sraženiny. Zatím zase neuvádíme, jestli je to ten dusičnan nebo jodid, to by žáci měli potom tedy poznat na základě rozpustnosti. Tady je výpočet látkového množství jodidu olovnatého ku jodidu draselného. Tady je to 1:2, takže přes látkové množství poloviční a výsledek je tedy hmotnost vzniklé sraženiny jodidu olovnatého necelých 7 gramů. Takže já jsem si připravil chemikálie dusičnan olovnatý, konkrétně jsem navážil 0,35 gramů, takže si připravím roztok dusičnanu olovnatého a je to teda ve 100 ml vody a úplně stejně jsem si navážil 0,35 gramů jodidu draselného, takže zase je to ve 100 ml vody, takže
oba roztoky si dám na vařič, takže budu zahřívat obě ty kádinky na vařiči, ale tady samozřejmě se to nedá urychlit, tak ono to chvilinku bude trvat. Ano, takže já se pak se ozvěte, až budete mít ohřát, až budete slejvat. Ano? Ano, ano. Tam byli, koukám, že komunikujete k chatu, já se potom teda k nějakým dotazům vyjádřím ještě na konci, za chvíli budeme končit. Samozřejmě ty výpočty, jak jsem zjišťoval, kor při distanční výuce, asi je to velmi obtížné, ale opravdu bych se přimlouval na nějaký tedy základní výpočet, kdy je to celkem obtížné pro celou skupinu žáků na základní škole, ale de facto vím, je to spíš tedy matematika a oni k té matematice moc netíhnou. Ale přesto tady vlastně lze ukázat právě z toho, že z hlediska kvantitativního množství, kolik produktů dokážeme připravit, kolik musíme mít na to reaktantů a podobně. Takže s tou názorností samozřejmě, že to není úplně jednoduchý, ale asi by to mělo aspoň částečně zaznít. Možná ještě, když tady už mám slovo k těm výpočtům, než pan Schneider to ohřeje a sleje, tak můžeme pomalu si říct, že bych se nebál vlastně do každé rodiny, ale tam, kde to jde, tak nějaký jednoduchý, buď jednoduchou rovnici, která představuje nějaký dějin, nebo neříkám výpočet z rovnice, ale jednoduchou úvahu toho, třeba toho poměru látkového množství, tedy zařazovat, aby to pořád vlastně bylo v té jejich pozornosti, protože samozřejmě, když se máte na to vyhrazený určitý počet hodin, máte odškrtnuto, že jste otučili, ale de facto pak, když se k tomu nevrátíte, tak je to špatný, protože oni to vlastně potom zapomenou jako všechno, co se nedělá. Já se ještě vrátím na tu prezentaci, kde některé ty jednoduché reakce, zejména pro tu základní školu, by se daly neutralizační třeba a zase znázornit tam nějakým indikátorem změnu té barvy, je asi také celkem jednoduché demonstrovat z hlediska těch acidobazických reakcí, což je ale zase další celkem významná kapitola, se kterou se můžeme setkat. Teď ještě, než čekáme na ten poslední pokus, tak co se týká toho řešení, ať už tedy chemických rovnic nebo vůbec problematiky chemických reakcí, takže bychom se měli tedy všichni snažit tu oblíbenost této problematiky u žáků a studentů zvýšit oblíbenost neboli snížit malou oblíbenost a žáci tedy výstupem na základní škole by mělo být, že by měli znát základní pojmy týkající se té problematiky chemických reakcí, co jsme měli v tom úvodu, měli by je umět použít a aplikovat v konkrétních jednoduchých případech. Takže zapsat jednoduchý chemický děj, popsaný nějakých slovy chemickou rovnicí a tu naopak vyjádřit slovně. A už máme zahřáto. Tak. Ano, tak jestli mohu přerušit na chvilinku, tak máme zahřáté roztoky. Takže nalejeme do Erlenmeyerovy baňky
že jeden roztok a druhý roztok a budeme chladit pod proudem tekoucí studené vody. Zase to chlazení bude chvilinku trvat. Takže my vlastně dokončíme to shrnutí nebo ten závěr té problematiky chemických dějů, chemických reakcí, takové ty základní typy právě třeba hoření hořčíku nebo rozklad peroxidu vodíku, jo, uvědomit si reaktanty, produkty a samozřejmě ano, souvisí to i s názvoslovím, to jsem tam v úvodu taky zmiňoval. Takže pokud jsou to prvky, tam je to jednoduchý, nebo oxidy, pak pokud jsou to soli, tak už může být problém třeba u těch srážecích reakcí, že jo, ty soli, dusičnan, olovnatý a podobně, ale je potřeba teda to opravdu zkusit s nima projít. No a takže co bychom teda měli pro to dělat, aby tyhle ten chemický děj nebo ty chemické reakce a rovnice trochu jsme povýšili. Opravdu není nutné jenom procvičovat teoreticky nějaké příklady, vždycky je dobré to mít podpořeno tou praktickou ukázkou. Ano, už vidíme. Tak už se nám to vychladilo. Takže vidíte, že to zase nebylo tak úplně dlouho, pár minut. Tak a můžeme se podívat. Ne, vidíme dolů. Tak, jo. Už to tam, ano, už se to vznáší. Ano, děkujem, krásný vlastně pokus z toho de facto. Jo, a tady bych chtěl ještě připomenout, že vlastně to vydrží, když si to takhle připravíte, dělat to před žáky je samozřejmě lepší, ale můžete to mít připraveno i vlastně a opakovaně. To znamená, pokud máte tuhle tu sraženinu, a zahřejete ji nad těch 70 stupňů, tak se vám rozpustí, budete mít tedy zase roztok bez barví a zpětným postupem ochlazením vám vzniknou z toho krystaly. Tak, děkuju. No a tím zakončením tedy toho dnešního webináře je, že bychom se měli tedy snažit nejenom v laboratorních cvičeních, tam je to jasný, ale v těch laboratorních cvičeních asi na těch základních školách dneska se moc nedělají, tak se snažit i při těch hodinách, při té výuce ukázat nějakou praktickou realizaci jednoduchých chemických dějů. A případně tedy v laboratorních cvičeních, které se dají, že musíte je dát mimo výuku, uskutečnit, tak zase spíš tedy příklady, které jsou uplatnitelné v praxi, aby věděli, že to tedy nejsou nějaké teoretické reakce, se kterými se nikdy nesetkají. Třeba hašení vápna, že jo, průmyslová výroba a tak dále. Rozklad vápence ve vápenkách. Jo. Třeba i ten vznik kyslíku v kyslíkových přístrojích a tak dále. U složitějších chemických rovnic teda spíš využívat nějaký úkol, skupinovou práci, kde by měl být aspoň jeden takovej ten tahoun, který
bude tu skupinu vést a případně tedy zařazovat tu problematiku chemických rovnic častěji a zařazovat chemické rovnice, jak už jsem říkal, s praktickým využitím. Tak, co se týká tedy mé prezentace a toho, co jsme s panem Schneiderem připravili, je vše. Děkuji tedy za pozornost a podívám se tedy, pokud máte někdo nějaký dotaz v tom chatu. Samozřejmě už jsem koukal, že jste tam mezi sebou komunikovali, což je asi velmi dobře, aby jste si i vy navzájem vyměnili zkušenosti u těch, kteří tedy nějaké ty pokusy dělají, což jsem tedy jejich příznivcem. Můžu ještě shrnout tedy, že vím, že při té výuce na to tolik času není, musíte to připravit, pak potom samozřejmě uklidit, ale ty studenti nebo žáci jsou za ty pokusy určitě vděční. A je to něco jiného, než když to vidí na tom videu, protože tam nevidí, jestli je to nebezpečný, nebo jestli se to povede, že jo. A ty pokusy se právě jsou ideální na to, že ta chemie je takhle vlastně kouzelná v tom, že je to přírodní věda, u které nikdy nevíme, jestli to proběhne nebo ne. Tak já bych se asi taky rozloučil z Otrokovic, takže mějte se hezky všichni a všem přeju krásný adventní čas a nashledanou. Moc děkuju, pane Schneider, taky loučím se nashledanou a přeju vám taky všem, děkuju za účast a všem tedy klidný advent, hezký Vánoce.